závod, protože ty dvě kolečka přihne krásně běže. Pojď, pojď, Áďo, opatrně, ať ti neporazíš. Takže máme tu dalšího závodníka nebo závodnici, která dojíždí do prostoru cíle. Pojď, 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 dávej, ještě kousek. Ještě kousek a už tam seš. Pěkně, pojeď. A za chvilku bude cíl. Takže maminka taky ještě si muset zaběhnout jedno kolečko. A je to hezký, když ty rodiče samozřejmě nenechají ty děti na trati sami se trápit, ale že jim dokážou tuto trať bez problémů uběhnout. Třeba jednou tady budeme mít full maraton a všech rodičů se budou. Ale přátelé, já se vrátím zpátky na trati, na vedoucí. Pěkně, dobrý, super, seš první. Poslední zatáčka. To znamená, celá jasně, s velkým náskokem se nám dostává do cíle. Takže Adam Šalanda z týmu Patry Cycling Češ. První výtěz 9. ročníku Rynáreka Rejkovi. Tak dobrý. Páni a